Dobrý den, jmenuji se Věra Klimešová a ráda bych vám představila nejhezčí dům, který mám v současné době ve své nabídce. Dům stojí v obci Losiná, která se nachází 6 kilometrů od nákupního centra Olympie. Pojďte dál, provedu vás domem a řeknu vám pár základních informací. Dům je o dispozici 5+1 s garáží. Byl zkolaudován na jaře roku 2011. Je velmi prakticky a vkusně zařízen. V přízemí se nachází koupelna s toaletou, plně vybavená kuchyně se spižírnou, dále jídelní kout a obývací část s krbem. Jsou zde 2 vchody na terasu. V mezipatře se nachází pokoj pro hosty. V podkroví dále 2 dětské pokoje, ložnice a velká koupelna s vanou, sprchovým koutem, WC a bidetem. Topení v domě zajišťuje plynový kotel, přízemí je podlahové vytápění a centrální vysávání, dům je chráněn zabezpečovacím systémem. Kolem domu je okrasná zahrada, která zajišťuje prostor pro děti i místo pro odpočinek. Za domem je vybudováno sezení u krbu. Dům stojí v klidné lokalitě na konci slepé ulice s výhledem na les. Nemovitost vřele doporučuji k bydlení pro rodinu s dětmi. Věřím, že se vám dům líbil. Pokud byste ho chtěli vidět naživo, domluvíme si prohlídku, při které můžeme probrat i financování. Zavolejte mi tedy na moje telefonní číslo 777 00 54 85. Děkuji za pozornost.